Ahoj všichni, vítejte na Kolejhubu. Dneska se podíváme na jednu z nejtragičtějších událostí v historii České železnice. Příběh, který se odehrál 11. prosince 1970 u Říkonína. Místo, kde se mezinárodní expres Pannonia během pár vteřin změnil v zkázu a kde 31 lidí přišlo o život. Nehoda se stala na tzv. Velkém říkonínském viaduktu. Tenhle most překonává údolí říčky Libochovky, má kolem 200 metrů na délku a zhruba 32 metrů výšky. Vede po něm dvoukolejná trať mezi Níhovem a Říkonínem, součást důležité spojnice Brno-Havlíčkův Brod. Provoz tady začal v roce 1953 a nic nenasvědčovalo tomu, že o 17 let později tu přijde katastrofa, která se zapíše do dějin. Pátek 11. prosince 1970, brzy ráno, ještě šero. Nákladní vlak SN 4094 jede směrem od Havlíčkova Brodu. Má 46 vozů, přes 1200 tun. V 7:08 musí zastavit před stanicí Říkonín. A tady začíná řetězec chyb. Na hlase Níhov sloužila žena na své první samostatné směně. Nevyčkala na odhlášku z Říkonína, prostě pustila další vlak do úseku, který nebyl volný. V 7:15 tak vyráží lokomotivní vlak S489 0041, vracející se z Postrku. Jede v oblouku, ze spádu a viditelnost není dobrá. V 7:18 naráží na začátku viaduktu do konce stojícího nákladního vlaku rychlostí 58 km za hodinu. 8 vozů se vytrhne z kolejí a padne do profilu vedlejší koleje, přímo do dráhy vlaku, který se blíží. A ten vlak je expres Pannonia. V 7:19 projíždí expres číslo 57 Pannonia stanicí Říkonín. Má 20 minut zpoždění a skládá se z 12 vozů. První jsou lehátkový vůz a hned za ním jídelní vůz plný lidí, kteří se chtěli nasnídat. Výpravčí v Říkonín měl 45 sekund na to, aby návěsidlo postavil na stůj. Neudělal to. Ani posádka nákladního vlaku neprovedla varovný signál. O necelou minutu později rychlostí 80 km za hodinu Pannonia naráží do vykolejených vozů. První polský lehátkový vůz se utrhne a padá z viaduktu až do hloubky 36 metrů. Celý jídelný vůz padá o 12 metrů níž. Oba dopadají do údolí Libochovky. V jídelním voze bylo v tu chvíli hodně cestujících. Vlak vyjel z Brna v 6:45, tedy těsně před snídaní. Bilance je devastující. 31 mrtvých, 30 Poláků a 1 Čech. 18 zraněných, obrovské škody přes 13 milionů kčs. Vyprošťování těl trvalo 2 dny. Jedna z tragických okolností. Krátce před nehodou byl zrušen přepis o takzvaně ochranných vozidel. Kdyby byl stále platný, mezi lokomotivou a lehátkovým vozem by byl prázdný služební vůz a nehoda by neměla tak ničivé následky. Druhý den po nehodě se zabývalo československé vládní předsednictvo. Posílali se soustrasti především do Polska. Vyšetřování ukázalo, že nehoda nebyla náhoda. Byla to série lidských selhání. A láskařka z Níhova dostala 6,5 roku nepodmíněně. Výpravčí Říkonína 4,5 roku nepodmíněně. Lokomotiva S489 0041 byla opravena a už za 2 měsíce byla zpátky v provozu. Dnes u pilířů viaduktu najdeme několik pietních míst, kříže, artefakty z vlaku, pamětní desky v češtině i polštině. Je to tiché připomenutí tomu, jak rychle se může stát něco nepravidelného. Tahle nehoda je 5. nejtragičtější v historii České železnice a nejhorší od roku 1970 až dodnes. Je to mrazivá ukázka toho, jak několik malých chyb dokáže vést k obrovské katastrofě. Díky, že jste sledovali video o Říkoníně. Pokud chcete víc podobných železničních příběhů, dejte odběr, like a napište mi, jaký případ chcete rozebrat příště a já se s vámi prozatím loučím. Čau.